kámoši z okolí. Dej ven, dej ven. A máma mi říkala, Nehraj si s tou pistolí. Ty vole. že já byl blázen, tak jsem se pro malé. A ze vždy jsem se vyjmenoval tenhle den. Já nahrávám. Co ty? Já taky. Jo, tak ale Tačky. vyfotíme se, ne? Ať už blikne ten blesk, ne? Jo, blesk, jo? Blisk. Nepij to už! Ona trošku zradí. Ty vole, hej, koukej, jak mu zboural. Hej, Dejme, koukej, jak mu zboural. Koukej, jak mu zboural stan, ty vole. Petíku, Teď pokrad banku, to není žádnej žert. Sotva jsem do ní vlítnu hned a zvědím jsem jak čert. Teď to jako kočka, já utíkám jak slon. A kalíme, a nevíme. protože se Odkud? Jsme, odkud? Jestli. Ty vole. Ale Anetka si říká dost. Ty vole, teprve vylezlo sluníčko. Ale proč tam tak řádíte? Ale vylezlo nám sluníčko. Kaňoure, počkej. Vylezlo nám sluníčko. Nechci sluníčko. Já ani ne, ale ono tam je. Ne. Byl 7 od rána testu žádná. Opálený. Ne, jsem To jděte do krámu na cigára. A to trošičku, to je. Řekněš kytička. Měla máma, radila mi, choď s tou holkou. Dejme trošku nějaký erotik, ne? Ale jde, ale Předveď něco, předveď. Ani s tou holkou. No předveď něco. to říkají mi, že ty víš, že vás opravdu prostředí. Dejme, rozej to teďkon trošku. Viděl někdo pro cigára?